running around. One shit. One is out. One. B. I'm short on me. Prostě by měl být na lon. Ne. Hoří. Nic, dobrý molit. Tady prošel. Je tam dva. Čer, kam. Prdele, vole. Blobru. Dobr. Dole. Přišel. Mid one. Mid. Box. One. Nice. Od tebe. Two long. Měl se nabitý? Wow. You can. Two feet. La city. Two Xbox. Jo, pod oknem. Okno dole a auto. Behind, Suicide. To you. Jsou tam dva. Ten vpravo, ten vpravo málo. Teď plentí. O, já tam vidím pěkný hovno. Nekře! Short zabili, takže... Jsem zašel. Proč tam? Na gardnu. Lover. Oh, nice, lindo.